Jsme online? Jede to! Au! Stacy! Vítejte na Barbieně blogu. Kde odpovíme na všechny vaše mailové dotazy. Tak co pak tady máme? Milá Barbie, na matiku se mnou chodí krásný kluk, ale úplně na mě kašle. Co mám dělat? Buď ráda. Kluci jsou hnusný a kolikrát smrděj. Teď já, milá Barbie. Co mám dělat, když moje kámoška nosí vždycky úplně to samý, co já? Natáhni si spodňárky nahoru, jestli se bude opičit i pak. Jestli jo? Tak je to super kámoška. Máme čas ještě na jednu. Milá Barbie, pomoc. Můj vysněný kluk mě pozval na ples, ale já neumím tančit. Na tom nic není. Prostě hejbni kostrou. Co tu blbnete? Tím končí Barbie blog. Tak zas příště. To ani nápad.